vteřinku. Ještě jeden pohled. Perfektní luky, dobrý, super, tak pojď, já ti dám to kusek. A zatopí ten jeden paprsek, který jste sdělali, a zabrouti ho a musíš zase získat slovy. No, a zase. Náhody, že to dáme na odpad. Tak, zkusíme dát. Ne, taky těžký, tam je těžký, když to je. Já se z toho kaše ráno na snídaní. Výborně. Tak to splnil, jsi moc čikovnej. Tady dostáváš jeden paprsek na záchranu toho království, jo. Mamka ti to přidělá. A chtěli byste si s mamkou vyrobit limonádu spolu? Jo, máš žízek. Tak dívej. Výborně. Super. No. Výborně. Dva, tři. Mamka se trefí. Šup. No, ale tři jsou dobrý. Tři jsou dobrý. Chytat to má málo. Kdo? To si můžu chytat taky. Můžeš. Kde máš sluníčko? Sluníčko na kret. Tady, ty si počkej, dělej velký meč. Mamko, nezapomeň mu dát to. Vymyslel. Čověče, jestli ty nebudeš z rodiny, ty jo. Dej ti to. Hej, dobrý. Ahoj. Ahoj. Čau. Tak. Výborně. Výborně. No, protože se tam dobře háže. Tak to už má 30. dítě. No. Trošku víc musíš do toho píchnout. Budeš chytat to já ti hodím, jo? Chceš? Co? Budeš chytat já, jo, chytat počkej, já musím odměnit tady snažit to. Jasně, já musím. Tak to položte na to. Výborně. Tak. Čau.
Jako já si ustoupím. Mhm. Thank you.
Čau. Někdo tam. Šli od Řibiček, ale já se šli jiným směrem. 3, 4, 5, 6. Blíž. Ještě tak. Ale jde to, já zmatně, že to jde. Pár, musíš to dělat tyhle poslední. Výborně, ještě aspoň jednu.
Ještě aspoň jedno. Poslední? To dáš. No, jo. Super. Já jsem to viděl. Pozběrat kolečka. Hele, můžu ty oči tady zahodit? Ne. Oči strž do kapsy, nebo já běhám do popelnice, ale mě hlavně to. A mě na záhodu. Thank you.
tam máš možné. Chodíš tak pro ti králi, tak se bráš. Tak to máš za raz. Ono. Počkej, až zakopni. A já ještě tě poprosím, pojď ti šerbí. Ano. Když už tak krásně soutěží. No. Díky, co ti máš pět roků, máš třetí a druhá čtyři. Thank you.
Zakopne někoho mezi nohy, tak víte, co uděláte?
skočit taková kráva. Tak to zkusíme, jo? Nějaký faul, kopnu jako mezi nohy. A dám dobrý zásah. Perfektní. Takže dobře se bavte. Zachraňte princeznu. Právě začíná. Bylo, nebylo, království za horami, v něm vládla jsem já, královna Eliška, se třemi dcerami, dvě z nich provdané už mám, až šťastně, jenom ta nejmladší mě pořád doma kysla, je hodná, milá, téměř svatá, jenže od narození prokletá. Ale pravila dobrá sunička, ta třetí, že pravá láska vysvobodí princeznu ze zajetí. A tak čeká, až ji bude někdo milovat tak moc, že jí upadne ten její dlouhý nos. Ty zloději, ty nepolepšitelný osad, kdyby si ukradli ty rozvezaný
Dcero, koho to tam máš? Slyšela jsem mužský hlas? To nic, matičko královno. Tvůj sluch už stojí za ho. Je málo. Já se tady polepším. Ještě aspoň jednou naposledy si přilepším. No a potom s velkým břichem se stanu třeba mnichem. Dcero, pojď do kobereček. Já tady nejsem ničí vobeček. Už jsem tě měla dávno dát. Nemusela bych se teď bát, že utečeš mi s tím pobudou. A já budu říct o studo. Ve věži přečkáš den a noc, tak přemůžeme tu slouhat. Cestujeme třetí den. Já jsem kůze unaven. A mrzí mě nejvíce, že ušpinil jsem si své střevíce. Zeptáme se ticha, co tamhle zrovna kýchá. Já jsem si zrovna utřel slim. Čeho si žádáš, synu? Ctihodný otče, chtěli jsme se ti dotázat, kudy se máme za unesenou princeznou vrátit? Jo, kudy? Jo, takže přejděte. Lesy, louky a paseky. A taky přeproďte rybníky, řeky a potoky. No a potom až sluníčko. Rozstřídá měsíček. Tak to budu já jako první úředník, protože já jsem byl opračen. Stejně ale takový divný pocit mám, že já toho mnicha už od někud znám. Všichni později. Už se ženeme. Čtvrtý den cestou zpátky. Ten mnich nás obral o zlaťáky. Až já ho znovu uvidím, tak si to s ním vyřídím. Vidím mnicha. Co k čertu? Špatnou cestu. Ty nesmíš ujít trestu.
ale já poradím ti čestným způsobem, jak z této šlamasti pive. Tyhle čestné způsoby se mi vůbec nelíbí. No ale ještě uvidíme, kdo komu lepou hlavu líbí. Yeah.